Takže nejprve vložíme objekt, co chceme tisknout. To je tohle. Kliknu si na něho a šipkama si ho otočím doleva doprava nebo nahoru dolů, ať na to trochu lépe vidím a kolečkem myši to zvětším. Ještě pomalinku to zvětšuju, ať to vidím hezky. Tak, nyní dám slicovat, potom vyberu náhled a vyberu si vrstvu tady tímhle s tím posuvníkem. Pomaličku jedu dolů. Tak, teď se dívám, tohle už bych teoreticky mohl začít tisknout, ale já radši přidám o jednu víc a zapamatuju si číslo 8. Poté jdu do doplňky, postprocessing, modifikovat G-kód, přidat skript, filament change, tady zaškrtnu tohle políčko a zde napíšu tu hodnotu číslo 8. Dám zavřít, dám znovu vyslicovat, mám to připraveno, dám uložit na disk, tak, no a nyní můžu dát tisknout, no a hlavně nezapomenout vrátit zpět tady, smazat ten skript a zavřít. No a to je všechno.